Čus lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska tady budeme mít crazy ball. To bych mohl tahle rozebírat, takže co dnes uděláme? Než si ho tady vezmeme a jen tahle odklopíme tohleto. Toto vyndáme. Tohle už je jakoby rozebraný. Brzy jsou kuličky. Kuličky a tady vedete tady jako jsou a tam vedete zapalná šňůra. Potom se zapalí ty kuličky a už to je. Takhle. Tak čus.